Znáte ten pocit, kdy máte starosti, něco vás tíží a nevíte, jak to vyřešit. Večer usínáte s myšlenkou na problém a ráno se probouzíte s tou samou myšlenkou. Svým blízkým nebo známým se svěřit nemůžete nebo nechcete a tak to dusíte v sobě. A ono vás to žere a žere a žere. A přitom vykecat se nebo vypsat se je jedna z nejstarších psychoterapeutických metod, jak si ulevit. Někdo píše do šuplíku, ale někdo potřebuje vědět, že jeho zpráva byla přečtena. A právě pro ty, kteří mají potřebu s někým komunikovat a nemají s kým nebo svým známým se nemohou svěřit, je tady určen projekt Dopisárna, kde můžete komunikovat a klidně i anonymně. Dopisárna je projekt spolku Vlčí máky, který byl určen pro příslušníky ozbrojených sil, kteří se dostali do nějaké tíživé situace. Nyní se tento projekt otvírá i pro všechny zdravotníky, dobrovolníky, zkrátka pro všechny, kteří se díky boji s čínskou chřipkou dostali se do nějaké svízelné situace a potřebují si ulevit. Pokud vás tento projekt zaujal, tak přejděte na nápis, který běhá tady pode mnou.